vás všichni vítám u dnešního videa a dneska tady pro vás mám spotřebováno, a to za prosinec 2022. Máme tady takový opravdu snad už poslední kosmetický shrnutí za loňský rok, a to opravdu mega velký spotřeby. Já jsem tak nějak doufala, že v prosince toho tolik nebude, a ono ejhle, naopak je tady úplně všechno a došlo mi snad všechno, co mohlo. Obměnila jsem kompletně kosmetický arzenál, takže tady opravdu tady toho mám teďka požehnaně. Můžete se těšit jak na dekorativku, tak na pečující, ať už pletivou nebo tělovou. No a pouštíme se rovnou do toho, ať tady nesedíme zbytečně dlouho. Začínáme ve sprše, rovnou dva kousky. První, co tu mám, je DAF sprchová pěna s kokosovým olejem. Za mě tyhle ty DAF sprchový pěny jsou úplně úžasný, už je ode mě znáte, já už jsem ji měla několikrát a pokud ji seženu, tak si ji určitě koupím znovu, protože jsou neuvěřitelně jemný, fakt jsou bohatý, udělá to takový ten hutný, hezký bílej kopeček a po použití je pokožka krásně zvláčněná, takže za mě určitě ano a pokud ji seženete, tak berte, protože je to super. Druhý sprchový gel, co tu mám, je naopak koncentrovaný sprchový gel, a to ve variantě Milky Almonds. Je to limitovaná kolekce od Yves Rocher. A za mě teda bohužel tato limitka jako není úplně nic, co by mi učarovalo. Mají ještě jednu růžovou, ta se jmenuje tuším Lovely Berries. Ta je hrozně příjemná, ale přijde mně, že není originální, že to samý bylo i loni. Takže z toho já úplně nejsem učarovaná a tahle ta mě naopak připomíná jejich kolekci Karité. Takže taky jako nic jako originálního. A je taková jako nemastná, neslaná, prostě nic, co by mě jako učarovalo. Ten koncentrovaný gel je fajn, ideální třeba na cesty, protože ho opravdu stačí použít dvě kapky a nemusíte, jako já jinak dávám mnohem víc, tady toho stačí málo a má to stačit jako velký sprcháč, takže tomu nemusíte táhat nic velkého. Takže sprcháč jako takovej není špatný, ale jak říkám, nějak jako mě to úplně neučarovalo, abych po něm toužila jako znovu. Mám tu taky jeden peeling, ten už jste u mě viděli v top produktech za loňský rok. Je to od značky Stanishevs a je to tělový peeling Raspberry Muffin. Za mě naprosto skvělý peeling, hrozně příjemná a hezká malinová vůně a velmi příjemná textura toho peelingu. On opravdu po kontaktu s vodou i s mokrou pokožkou se krásně rozpouští, takže už na té pokožce je takový jemnější a jemnější. Vydrhne vás, ale zároveň z vás nesedře kůži. Obsahuje i trošičku jako pečujících olejů, takže není potom pokožka podrážděná a vysušená. Za mě skvělý klik. Pak jsem si ho strašně užila a koukala jsem, že mají spoustu dalších vůní a variant, takže přemýšlím, že vyzkouším nějaký další. Tak, dva produkty od značky Australian Body Care. První z nich je tenhle ten Intim Wash, intimní gel, který už u mě vidíte taky po několikátý. Já tady mám ještě jedno velký balení, za mě je strašně super. Je příjemný, jak je osvěžující, zároveň jako umyje, jak má, nedráždí a jako za mě úplně naprostá spokojenost. A s čím jsem taky moc spokojená a už tady mám taky další balení, je tenhle ten Intim Balm, což je gel po holení nebo krém po holení, který pomáhá proti zarůstání chloupků a začervenání pokožky po holení. Za mě je super, opět ten čajovník tak hezky jako zároveň ty místa podráždění od holení i osvěží, takže já si to užívám hned bezprostředně potom a následně i dlouhodobě, kdy opravdu pomáhá nám doma proti zarůstání těch chloupků. Slyšela jsem od Charmetky, že jim nepomáhá, ale mě opravdu jo a já už teďka bez něj si holení nedovedu úplně představit, takže za mě super. Jdeme k tělovce, ještě tu máme soli do koupele a různé bomby. Mám tu soli od Isany, to je u nás doma taková klasika, ode mě je taky dobře znáte. Naprosto super za mě byla tahleta limitovaná edice vánoční Christmas Feeling. Skvělá sůl, zelená barva, taková kořenitá vánoční vůně. Já jsem to kupovala už ve výprodeji asi za 15 korun a za to je to naprosto top, takže můžu doporučit, opět i pěkně zvláčňuje pokožku. Klasika, kterou ode mě znáte, je Calm Down, k tomu už se asi nemusím vyjadřovat. Krásná, intenzivní kokosová vůně, kokosovo-vanilková, modrá voda, vyživená pokožka, 20, super. No a pak tu máme ještě tuhletu bombu PS, Berry Bit Pfizer. Ta za mě bohužel jako nic moc, to byla opravdu koule do koupele, která se v okamžiku rozpustila, ale nic jiného neudělala. Žádná obarvená voda, žádná pěna, žádná jako hydratovaná, vyživená pokožka, nic. Takže to bylo spíš jen tak jako pro efekt, že tam něco máte.
Ale příjemně překvapená jsem teďka ze soli od Knajpu. Já měla nějaký, který jako mě úplně neučarovaly, ale zrovna tyhle ty dvě, co tady mám, který jsem teďka kupovala mláděti, tak jsou naprosto skvělý. Tato Hab Dich Lieb je krásně voňavá, úplně strašně mě překvapila ta vůně, která je má být malinová, tuším, že hymbrí, ale já v tom cítím trošičku jako ovocno-květinovou vůni. Strašně moc se mi to opravdu líbilo, udělalo to hezky červenou vodu a byly v tom trošičku i olejové složky nebo jako vyživující, protože ta pokožka fakt byla taková jako pak hezká a ve vaně jsem potom našla jako mastný fleky, takže to tam něco bylo. A která je tak krásná a super je tahleta sůl Schlaf Schön na dobrou noc, která byla skvělá. Mělo to krásnou, jako temnou fialovou barvu, což se malýmu hrozně líbilo. Jemně to vonělo po levanduli. Tady je teda sedmikráska a slez, ale já tam cítila prostě nějaké jako bylinky a fakt jako přišlo mně, že i levanduly. Nevím, možná jenom už jako ji vidím všude. A bylo to super a jako tu noc mrňou i dobře spal. Jestli to bylo ze soli, úplně nevím, ale bylo to opravdu skvělý a ve prodeji za 30 korun jsem to kupovala v DMku, až za ty peníze jsem jako ráda, jsem pokojená. Tak, tělovka. Ještě jednou Australian Body Care, tentokrát tenhle ten body oil, který byl skvělej, doporučuji určitě na namáhanou pokožku, ideální třeba pro těhotný a čerstvě po porodu, na bříško, který kdy pomůže proti trošičku vyživit tu pokožku a mohl by pomoci se stryjema a s takovou tou opravdu napnutou pokožkou, takže za mě super. Já teda jako nejsem těhotná, nejsem po porodu, ale používala jsem ho na takový ty problémový partie, to znamená zadek, břicho, boky a opravdu krásně zvláčňoval, vyživoval, byl to spíš suchý olej, takže nezanechával úplně nepříjemně umaštěnou pokožku, stačilo ho málo, takže tohle bylo úplně 100% užito. No a ještě jednou značka Stanishevs a tentokrát raspberry muffin takhle v tělovém mlíku. Mlíko je za mě fajn, co se týče střebatelnosti, co se týče jako té konzistence, vůně, opravdu jako je hrozně příjemný, ale ta hydratace je za mě průměrná. Já si tohle dokážu představit spíš na léto, kdy opravdu nepotřebuju hydratovat úplně a vyživovat extrémně moc, ale teďka v zimě to bylo fakt jako úplně na knop, že bych snesla mnohem, mnohem víc. Takže pokud máte suší pokožku a potřebujete opravdu výživu, tak tohle asi úplně není pro vás, to bude málo. Já, jak říkám, já bych si to užívala asi víc, tuhle tu konzistenci a to na léto. Ale jinak za mě jako úplně špatný to není. Krém na ruce od značky Volare, který mám z Makeup.cz, ještě takový poslední zbytky z té velké objednávky, co jsem dělala někdy před rokem. Fajn krém s hyaluronem a kolagenem, toho tam je samozřejmě plně jako neznatelné množství, možná skoro nic, ale krém příjemný, opravdu hezky hydratoval, nemastil, nelepil, 100 ml balení je na mega, mega dlouho, takže za mě užito, stála si 40 korun a ta značka Volare mě docela zaujala, koukala jsem na Makeup.cz zase a příště tam určitě zase něco přihodím do košíku. Co se týče vlasovky, klasika, Batis suchý šampon, znáte ode mě, používám pořád dokola, myslím, že už není potřeba se vyjadřovat, já už fakt jiný sucháče než tyhle ty nepoužívám. Potom tu mám, i když, pozor, teď mám jiný, teď mám výjimku, protože jsem jeden jiný dostala jsem jeden od Balej, takže dávám šanci Balej, ale už teď vím, že Batis je prostě Batis. Tak, co tu mám na vlasy ještě? Šampon tuhý od Ifroše pro mastné vlasy. Ten je za mě bohužel spíš zklamání. Já jsem dřív měla ještě verzi růžovou pro lesklý vlasy a ten byl opravdu úplně top, ten byl super. Vlasy po něm krásný, dlouho čistý. A to samý jsem čekala od tohohle, ne-li ještě něco lepšího pro ty mastný, protože já trpím na mastný vlasy. Bohužel jako nejno, nedostavilo se a naopak mně přišlo, že ty vlasy jsem musela mít častěji než obvykle. Takže já z toho úplně jako učervená nejsem. On jako sám o sobě fakt špatný není. Hned po umytí jsou ty vlasy fajn a pěkný. Ale jak říkám, musela jsem prostě mít častějc než třeba teďka s jiným šamponem, takže z toho jsem taková trošičku jako na váškách. No a ještě tu mám i barvu na vlasy, zase jsem asi po půl roce před Vánocema se odhodlala konečně obarvit. Já bych se jako hrozně ráda barvila fakt pravidelně a trošku o ty vlasy víc starala, ale já to tak bytostně nenávidím, že já se k tomu půl roku dokopávám, takže před Vánocema jsem se teda jako hecla.
A já jsem s tohle barvou hrozně spokojená, já už mám po několikátý. Je to odstín 611 Ultra Popelová tmavá blond, je to teda barva Excellence Cool Cream, má to být takový ten studený odstín. Oni mají i verzi ještě pro teplý odstíny a takhle tuhle fialovou pro studený. Já si kupuju tuhle pro studenou, no, že by to bylo jako studený, se mi nezdá, ale tu barvu mám ráda a odstínově je to hodně podobné mojí přirozené barvě, takže já to používám spíš jakoby pro oživení a sjednocení a jako tak nějak jakoby zvýraznění té svojí barvy. Takže za mě tato barva odstín je super a hlavně mám fakt ráda, že se vůbec nevymejvá, nebo hodně pomalu se vymejvá a vydrží na hlavě jako mega dlouho, takže tu já mám ráda. Antiperspiranty, deodoranty, vůně, opět docela dost produktů. Prvně klasika u mě, Rexona Maximum Protection, kupuju zas a znovu, kupuju hlavně na léto, kdy prostě je fakt jediná, která zabere, takže proto ji tady ještě mám, to ještě zbytek z léta, z podzimu. Mám nejradši tuhletu modrou variantu Clean Scent, oni mají tuším ještě růžovou a zelenou, jedna je víc taková svěží citrusová, ta zelená, a ta druhá zase víc květinová, já mám ráda takovou tuhletu neutrální. Za mě prostě jednička, vidíte ji u mě taky asi po 151. Pak jsem tu měla ještě deodorant přírodní, a to We Love the Planet, a to jsem měla z e-shopu bioruže.cz, a za mě to vůbec není špatný deodorant, jo, je fajn, jako účinnej poměrně dost, já bych řekla, že jsem se jako i méně potila po něm, jo, on nemá jako deodorant pomáhat proti pocení, ale já jsem jako fakt neměla v té době, když jsem používala pocit, že byla nějaká jako propocená, smradlavá nebo tak, takže účinek za mě určitě ano. Vůně levandule, to je jasný, to já zbožňuju. No a, ale, co za mě není prostě úplně jako praktický a je to pro mě trošku jako nechutný, bych řekla, je to, že se to takhle jako aplikuje, nebo takhle se to vysunuje tím, že si takhle ze spoda jako vždycky vytlačujete tu tyčinku, jak můžete vidět, ještě zbyteček tam je, doufám, že to nevypadne, ono se mi to totiž už jako oddrolilo a už to není ono. A takhle jakoby je to takový matný, takový jako no, umatlaný, není to prostě úplně jako dobrá aplikace a já jako se přiznám, že vždycky, jak to používám v rychlosti prostě ráno, tak tohle mě trošičku jako moc nebavilo, ale jinak co se týče toho účinku, tak je fajn a zase jako nemůžu to kvůli tomu vyloženě jako pohanit, no. Každý máme jiný priority a prostě potřeba, to bylo frk frk rychlé, praktický a co nejvíc čistý a jak vidíte, tadyhle se mi tady kolem toho jako takhle to omatlalo, což já úplně jako nemusím. No, ještě tu mám teda tenhle ten deodorant Natural Spray od Beyoncé Heat Wild Orchid verzi, kupovala jsem někde na Elnino za pár korun, já tyhle ty spreje, oni to jsou jakoby deodoranty ve skle, ale já to používám prostě jako vůni a vždycky v takový ty dny, kdy jako budu spíš doma, vím, že nebudu nikde běhat a že jako nepotřebuji na sobě silný parfém, takže to se vždycky nastříkám tímhle tím a zrovna tahle varianta Wild Orchid mě docela voní, je fakt taková jako hodně květinová, sladká. A orchideje tam fakt cítit jsou, já už jsem ji měla v parfému, malým v parfémku a bylo to fajn, takže za mě i tohle to docela dobrý, jako když to nastříkáte, tak je to celkem silný i, takže se to postupně jako trošičku mizí a není to jako na dlouho, ale na ty takový ty běžný dny mi to bohatě stačilo. No a dodělala jsem teda i toaletní vodu, první od Make Up Revolution a to tuhle tu verzi Timeless. Je to ta varianta, která je podobná Armani Musí a za mě strašně krásná vůně. Já jsem ji používala celý podzim, fakt jsem si ji užívala nadmíru. Řekla bych, že z těch všech čtyř, který já tady mám, nebo ne všech, ale z těch čtyř, který já tady mám, z té první vlny těch vůní, byla tahle ta taková jakoby nejslabší na výdrž, že ty ostatní vydrží ještě o něco díl. Ale co se týče vůně, tak je bezkonkurenční, flakon má úplně nádherný a já přemýšlím, že si ji opravdu koupím do budoucna zase, protože je pěkná. Až teda spotřebuju ty haldy parfému, co tady mám. Jestli se k tomu ještě někdy dostanu, to je otázka. Ale je fakt jako příjemná ta vůně a já je doporučuju, protože ty toaletní vody jsou fajn, jsou výdrží, je to 100 ml, stojí to 400, což prostě není žádný jako úplně mega, mega drahý kousek a přesto jako fakt udělá dost služby a dost parády. Takže za mě tyhle ty toaletky, jo. No a jdeme na pleťovku. Z pleťovky tady máme zase taky docela haldy jako kosmetiky. Prvně masky.
Dvě, pouze dvě, protože teď používám jednu v kalíšku a to je na deal. První tu mám teda od Pink a je to Selfie Skin Cocoon s coconut oilem, takže kokosovým olejem. Byla fajn, já jsem se trošku bála toho kokosového oleje, ale byla spíš příjemně hydratační, než že by byla vyloženě nějaká upatlaná pleť a úplně zapláclá, vyživená. Takže spíš taková jako příjemnější maska, trošičku toho séra na té pleti zbylo, takže jsem pak vklepala, možná jsem něco málo i setřela, ale jako ne nic moc, bylo to fakt jako tak akorát a hydratace tam byla, takže úplně špatná nebyla. Kterou jsem si ale fakt oblíbila a je to už druhá maska, kterou já od téhle značky chválím, je tato Dragon Fruit od Gabriele Salvete. Ta Gabriela má ty masky fakt skvělý, stojí pár korun a jsou účinný. Ta maska hezky sedí, séra je tam akorát, nestejká to, ale není toho málo. Většina se toho vstřebá do pleti, po sundání se to dá vklepat to sérum a nezůstává fakt jako nějaká zapláclá, ublemclá pleť, jenom lehce prostě trošičku ulepkaná, ale fakt nic drastického. Normálně dál jsem se malovala po ní a všechno opět v pohodě, takže za mě super a hydratace tam je taky. Takže já jako fakt ty masky Gabriela Salvete musím pochválit, už je to druhá, předtím jsem nějak kosovou. A obě dvě jsem si naprosto užila, takže opravdu chválím a palec nahoru. Pak tu mám ještě peeling a to krém brýle od značky Beauty Jar. Tohle je pro mě taky skvělý objev, protože to není peeling, jak jsme zvyklí se zrníčkama, ale je to peeling, kde se smíchaly na strouhaný částečky kokosu, je tam nastrouhaný kokos a cukrový pudr. A není to vůbec hrubý, jo? Je to fakt příjemný, já prostě bych nikdy neřekla, že jako budu peelingovat kokosovou tou drtí nebo kokosovýma vločkama, ale bylo to hrozně příjemný, fakt jako ten nastrouhaný kokos byl fajn, zároveň to krásně tu pleť i zjemnilo, vyživilo, zvláštnilo a byly v tom i oleje obsažený, má to mít hodně přírodní složení, což tady i vidím na začátku, že jako není v tom žádná jako vyloženě chemie, je to jako přírodní značka a už je to na mě na 100%, takže už mám tam v košíku na makeup.cz další kousky téhletej značky, protože ještě tady mám jednu teďka masku nebo jeden peeling a taky je to fajn, takže budu prozkoumávat dál. Tak, pak tu máme ještě květinovou vodu a to od značky Altea, je to tahle ta levandulová voda ve spreji, za mě super, já květinový vody miluju, používám je na osvěžení a hydrataci pleti většinou večer po sprchování a nebo i ráno na osvěžení a tu hydrataci v rychlosti to prostě dodá, tu pleť to sklidní, levanduly já miluju, takže tohle bylo za mě úplně užito. Na odličování a čištění pleti za mě skvělá micelární voda od L'Oréalu, já prostě micelárky používám dál, já většinou pak ještě dočišťuju, takže v tom nevidím problém. Tahle je růžová pro normální až suchou a citlivou pleť. Za mě super, opravdu to odstraní make-up, jak potřebuju, když používám ráno na čištění, tak taky dobře vyčistí, zbaví mastnot a nečistot a nelepí, není jako nepříjemná na pleti, je bez parfemace, takže nedráždí ani oční okolí, takže za mě super. Čistě na odličování očí nepoužívám, i když párkrát jsem to zkusila, šlo to taky, i když trošičku hůř než klasickým odličovačem, takže já stejně používám na oči většinou dvoufázák, ale nebylo to vůbec špatný a mám tady další balení, protože fakt jako se mi docela osvědčila. Tak, z pleťovky ještě jedno sérum, chválila jsem ho taky už někdy dřív, v kombinaci s tím soothing creamem, který jsem vám ukazovala minule, byl tohle skvělý kombo a je to sérum s vitaminem C od značky Purito, za mě to bylo super, je to korejská kosmetika a opět prostě nesklamalo. Krásně to rozjasňuje tu pleť, fakt tu pleť jsem měla v době, kdy jsem ho používala nádherně čistou, bez pupínků, rozšířených porů, černých teček, nezbytečně mastnou, nezbytečně suchou, fakt fungovalo dobře. Já jenom měla trošičku problém s tou vůní a barvou, ono to mělo takovou, jako ono to vidět na tom víčku teďka, takovouhle jako oranžovou hnědou barvu, což bylo takový divný, přišlo mi takový trošku jako nepříjemný, ale budíš a ta vůně ze začátku taková jako citrusová až kovová, jo? Já jsem se na to chvilku zvykala, ale není to jako nic špatného a to sérum jako takový fungovalo skvěle a v kombinaci s tím sklidňujícím krémem s centelou byl úplně super. Seženete na kosybela.cz, takže můžete mrknout tam. No a pak tu mám ještě z péče poslední kousek a to je tenhle ten CBD Star univerzální balzám.
který byl naprosto super, opravdu pro takový ty dny, kdy potřebujete něco univerzálního na suchý místa, podrážděnou pokožku, podrážděnou pleť, případně i jako narty se to dalo použít. Je to fakt takový ten kousek, který používáte, když prostě potřebujete doma SOS pomoc, něco jako jsou takový ty kalíškový zázrační vajíčka. Tohle je akorát větší, je to s konopím, sklidňuje to a rychle to i hojí trošičku, takže trošičku rychleji to i hojí, takže za mě super, já to používala i na mrňouse, tenkrát měl docela problémy na zadečku a tak jsme používali tohleto a osvědčilo se to skvěle. Má to takovou jemnou bylinkovou vůni, trošičku s takovým tím podtónem toho CBD, ale jako říkám, použila jsem to na mrňouse a v pohodě, jo, je to samozřejmě nezávadný. A za mě super, je to vyrobeno u nás v Čechách, je to česká značka CBD Star a vydrželo nám to tady rok, jo, takže je to fakt nadlouho, používali jsme to všichni, když bylo prostě třeba a nějaký takovýhle univerzální balzám se hodí doma mít. No a jdeme na dekošku. Než dojdeme čistě k dekošce, tak tu mám dva produkty pečující narty. První z nich je další balzám Crazy Rummers, který já teda zbožňuju tu značku a zbožňovala jsem hlavně tuhletu variantu Coffee Bean. Za mě úžasná vůně kafe a kávového zrna a já jsem se jí prostě nedokázala nabažit ani za tu dobu, co jsem ho používala, takže určitě si plánuju Coffee Bean znovu sehnat, protože to je tak boží chuť, vůně a celkově ty balzámy miluju, jak jsou skvěle vyživující, za mě topka. No a velmi se mi osvědčil i tenhle ten Infused Lip Oil Chilled Balm od Revolution. Já už jsem vám nedávno nebo někdy v létě ukazovala jednu verzi, to byla Plump Me Up, nebo jak se to jmenovalo, a bylo to něco podobného. Tohle je trošičku víc olejový, není to tolik leskový, jako byla ta verze předtím, ale je to naprosto super, opravdu skvěle to vatyrty pečuje, já už mám teda ten štěteček jako špinavý, jo, jak jsem to používala na rtěnky, ale opravdu skvělý, rychle a účinně to vyživuje ty rty a já vždycky, když jsem to měla na rtech, tak jsem měla takový ten pocit fakt, jako, že ty rty jsou strašně příjemně vláčný a dostávají maximum. Stačilo to prostě použít jednou a i když mi to po několika hodinách, že to docela dobře drží, zmizelo, tak jsem furt měla ty rty v dobrý kondici, žádný vysušený, nepříjemný, pnucí, nic, prostě úplně skvělý, skvělý a určitě budu tohle nebo tu minulou verzi kupovat časem znovu. Mám tu i jednu rtěnku, s tou se loučím zase z důvodu, že mrňou si trošku pohrál, já už jsem mu ty rtěnky zabavila, už je do ruky nikdy nedostane, protože mi zničil maximum Max Factor Lipfinity, ale já se přiznám, že si moc nepoužívala, ona to byla taková zvláštní růžová a já tyhle ty odstíny moc nepoužívám, ta rtěnka mi nebyla úplně příjemná na rtech, takže mě jako ani nebolí, že se s ní loučím, kupovala jsem ji někdy ve výprodeji, ale jak říkám, už jsem zabavila a už má zákaz. Tak, pak tu mám dvě řasenky. Jedna z nich je 5D Lash Pou od Makeup Revolution. To je řasenka, se kterou já jsem si nesedla a kterou jsem si prostě nedokázala užívat. A spíš mi tady většinu času ležela, furt jsem jí dávala šance, ale prostě není to pro mě. A to z jednoho prostého důvodu. Za prvý je na tom kartáčku hrozně moc barvy a za druhý ten kartáček je úplně mega obří a já to s tímhle prostě neumím, já to s tím nezvládnu. Já mám hrozně krátký, řídký řasy a s tímhletím jsem měla většinou namalovaný všechno okolo, jenom ne ty řasy. Která je za mě ale naprosto super, je řasenka od značky Šminka a je to Instant Lash Mascara, takováhle růžovoučka, která má umělý kartáček, což je přesně podle mýho gusta. Ona teda v prvních dnech, první tak 2-3 týdny poměrně slepovala, ale já jsem ji používala jako furt dál a dál, dávala jsem tomu furt šanci a fakt jsem se dočkala po těch 2-3 týdnech, kdy opravdu začaly ty řasy být nádherný, oddělený, už najednou slepovat přestala a byly krásně natočený a prodloužený. Takže já jsem si tuhle řasenku fakt užívala poměrně dlouho, asi 4-5 měsíců. A za mě super, no, až teďka do té doby, než vyschla, tak jsem s ní byla nejlepší kámoška, takže tahle ta byla za mě fajn. Furt mám radši tu základní fialovou od Rimmelu, jo, tu tady mám v zásobě několika dalších, ale tohle to bylo docela podobný, maličko horší, ale i tak jako velmi obstojný, takže
Za sebe určitě dobrý. A poslední, co tu máme dneska, je AG Super Matte fixační pudr od Makeup Revolution. Já ty fixační pudry používám, miluju, teď už tady mám zase svoji stálici od Dermacolu. Protože tenhle poměrně rychle zmizel. Já jsem ho měla fakt jako, nevím, 5-6 měsíců denního použití a to většinou mívám tyhle ty pudry fakt na rok, takže je toho jenom 7 gramů, takže to poměrně rychle zmizí. Ale nebylo to vůbec špatný, zmatnilo to, zafixovalo to, nesmělo se toho použít moc, protože jinak to dělalo takový ten trošku bílej povlak, ale ono si to sedá postupně a za chvilku to zmizelo, takže to nebylo zas až tak tragický a za ty peníze stojí asi 80-90 korun nebo něco kolem stovky, to není úplně špatný, takže nemůžu říct, jako ta Revolution kolekce taky není úplně nejhorší za to, na to, že je poměrně levná. Tak, no a tím končíme, takže dejte mě dolů do komentářů vidět, co z toho jste zkoušeli, s čím máte zkušenosti a jestli něco z toho vás zaujalo, no a já se na vás budu těšit někdy příště, takže se mějte krásně a zatím čau!